Děláš indiána? Správně. Lukášku, ukaž, jak seš veliký. Jak seš veliký? Ukaž to. Ty nejsi veliký. Tohle jsi velikánský, ježiš, ani se mi nevejdeš tam. Ty jsi veliký, Luky. No. A ještě umíš zamávat? Zamáváš mi? Pápa? Děláš pápa? Takhle hodně zamáváš, jo? Uděláš velký. A ještě... To je sranda, veď, na tom. Luky, ještě mi zatleskej, udělej paci paci. Paci paci pacičky. Ne.